O Ježiš. 3, 2, 1, break it down. Dámy a pánové, nyní máme na e-shopu limitovaný letní merch, kde jsou kraťasy, budou tam i ručníky a tak dále, takže určitě se tam ještě podívat. Na cuky222.cz naleznete všechny tyhle kraťasy, takže utíkej tam. A teď musíš tu energii všechno do sebe dostat, jo? Děláš videa pro děti, dostaneš do sebe. Takže dobrý den, dámy a pánové. Jo, to bylo dobrý, Humy. To bylo skvělý, Humy. Ne, no. Jo, teda jo, ukážu vám to všechno, dobrý problém, jsem se naladil. Takže čus lidi, my vás zdravíme u dalšího videa, dneska jsem tady s Zuňáčem. Na zádek lidi. A on ještě neví, co ho čeká, protože my klasicky máme většinou vaření po slepu. Ale dneska jsme to trošku okořenili, budeme si dělat pizzu po slepu s tím, že máme dobrý a špatný suroviny. Takže tady máme šunku, mořskou řasu, na to se těšíš asi nejvíc, to ne? Super, to bude chutnat po rybě hezky. Ne, já nesnáším rybě, já nesnáším mořský prostě. Ježiš, prosím, ať mi nestane. Pak tady máme solený bramburky, vysočinu. To je solený bramburky, to jasný. Párek a bavorskou klobásu. Tu jsem na pice ještě neviděl. To já jsem taky neviděl úplně. Jo. Tohle to bude jako sranda odsla. Pak tady máme klasickou kukuřici, tuhle kukuřici, praženou, hezky, rozumíte, výborný, ejdámek, niva. Tu nivu musím zařídit, aby dostal niva, to já nechci. Já nemám rád barbecue omáčku. Musí dostat. Huňáč říkal, že ji klidně chce, takže dal bych to Huňáčovi. Ne, já si myslím, že jako... A kečup. Karel nám ty pak dá ty suroviny, my o ně budeme prakticky bojovat, jo, takže ono se tady dají prostě dobrý a špatný suroviny, my to tady budeme jako mezi tím jako bojovat, aby jsme ji jako vytáhli a měli jí my. Takže bude to všechno poslepu prostě a pak uděláme pizzu poslepu, tam máme těsto, na to to naskládáme, uděláme prostě, nevíme jak to bude vypadat, ale nějak to zvládneme. Prostě jo, let's go, jdeme na to, nebudeme zdržovat. Žádný strach, jdeme na to, jo. Tlačíme to. Ale víš, co je nejhorší? No. Že ty fakt nevidíš. Já nevidím vůbec nic, jako. Já jsem to už zkoušel. A počkej, až si to sundáš, pak uvidíš úplný hovno. No. Teď. Aha. Že tři, dva, jedna. A teď tam to bylo fígo od Karla, vole. To bylo fígo od Karla. Mně to je jasný, že by to udělala na schvál. Ne. Ne. Je větší, vole. Já tam úplně bojuju, já tady úplně pravda co? Já taky! Teď. Já to klidně vezmu. Ty tam vysočina! Čak ty tam vezmu oboje. Já ti vezmu tohle. Počkej, to jsme úplně, ty jsi ukázal tu šupu. Kámo, tej není. To jsi si tej lehl. Ty pak není. Mám to. To je moje. No jo. Co dělám? Co nic? Tady někde je? On to tam pak dal? Počkej, já to mám už asi je to ono? Co? To je ono, tak to je moje. To je... Takže ty dobrý schováš k němu? Kámo, nejseš moc jako to, nechceš jít trochu dolova jenom? Jako zlehká. Ne, já tam... Ne? Dobrý, to je v pohodě, jakoby... Jo, poslední prostor trochu bráko, jako v klidu, jo? Můžete. Jestli se nemůžu posunout, já jsem tu chvíli šáhl na stůl a tam byly ty bavorský klobásy, tak jsem tě posunul. To není fér, ale aspoň já mám nějakou špatnou jako surovinu. Máš dvě, no, špatný zatím. No, bramburky jsou dobrá, co je? Jo, to je pravda, no. Ty vole, ty je to úplně mokrý. Na, ty máš tu tvrdou. Ne, dobrý, já si nechám tady. Můžete. Ne, ty co? Ten je můj! Vez si to nivo! Vez si to nivo! Ne, to nivo si ven! Kamenušký papír. Nebo se budeme kuponovat toto? Ne, dáme kamenušký papír, pojď. Poslepu, dobře, poslepu. Dobře. Ne, nebudu, ne, já to nepustím. Druhou rukou. Počkej, takže můžem, jo? Raz, dva, tři, teď, jo? Raz, dva, tři, teď. Co máš? Nůžky, co? Já taky, ty vole! Tak znova. Raz, dva, tři, teď. Co máš? Papír. Já mám nůžky! Koukej! Jo! Porazil jsem ho, vole! Teď už máme všechny suroviny. Mám tu nivu, ale... Jo, počkej, chceš ještě tu nivu, jo? Jdeme jako tvořit, jako jo? Jo, horší bude, že nevím jak... Já tam ten párek asi natrhám.
tam nejdřív dáváš kukuřici? Ne, kečup, ty blázne. To je kečup? Jo. Tak já si tam dám barbecue. Kamo, já nevím, kolik tam toho dám, že jo? Můžeme teda už začít, jako? Jo, už prostě začni pracovat, vole. Kamu. Ty já cítím tu barbecue. Jo, ty mám. Už se tam bylo něco? Já si myslím, že jak se sně, já se to cítím trochu, ale já si myslím, že jak se sně, tak tam jako je to... Proto jsem ti dal radši ten... Tyhle, tam toho je, jsem si strašně moc. Tam půlka kečupu nebyl. Jestli kvůli tomu budu muset kupovat nový kečup. Jako zas tak tolik jsem toho tam sam nedal. Že tak trochu. Jsem rád, že já mám to prkínko, vole. Ty tam to je strašně. Já poslouchám zvuk a snažím se jet podle toho. Dobrý je, že každý jedeme prostě svoji pizzu, že ta tvoje dopadne na a ta moje bude výborná. Jasně je bude, to si dáš. Fuj. Ty já jsem to tam dal fakt strašně. Já jsem to volíš. A já jsem to tam dal jen tak zlehka, ale prostě nešlo nic. Já na to seru nějaká ty vole tej kečička, rozumíš? Kečupu se dát. Kam já to úplně vedle? Kde mám tu s***nou šumku? Já bych chtěl říct jenom, že jsem šéf kuchař, jako fakt. Kolik tam ty šumky můžu dát? Kolik co až vole? To je na video koupený. Kromě toho kečupu vole, který jsi tam vylil. Padlo troška, fakt. Tvoj ty krávo, no tak čuchni si. No ty strašně rád, že to nemám, ty vole. Podle mě to je jedovatý, ti říkám. To mohlo stačit snad. Kámo, to bude tak výborná pizza, ti říkám. Víš, co je super? Že ten list mi vyšel na celou pizzu. Co je tohle? Jo, aspoň sejra mám dobrý. Hele, jakož to správně kuchař, tak musím ochutnávat. Jakže ne ty brandurky. Kámo, mě zajímá, jak to pak dopadne. Pojď ty vole, ta barbecue, vaše. No tak to je kentus, jak si vidět teď. Úplně vidím, jak lidi do komentářů budou psát. Když je tak hnusná, proč si furt volizuješ prsty, abych jen měl špinavý, ne vole? Já to já mám špinavý prsty, já se jdu na to dávám to před sebe prostě. Já nevím proč, já si myslím, že když budu blíž, tak to líp jako ucítím. Ještě si pamatuju, že se loupou. Kámo, to jsem ti měl nechat ty párky. Ty bys je tam na... Ty vole. To je dost možný. Já tady ty neznám, že? Takže to dost možný. A jako ty to najemno nenastrouváš tu nivu, ona se ti bude rozpad. Hele, my jsme nedali pravidlo, jestli to musí jít jako na tu pizzu nebo stačí do žaludku. Mhm. Je tam dost nivy. Čekám jenom na struhadlo. Dá, to je máš to, kde bylo. Počkej, kde máš tu pizzu? Tady? No. Tak, dobrý, já jsem ti to tam chtěl vyklepat, rozumíš? To je bylo docela chytrý, asi. Uložit si někde od toho kečupu a namočím jí do toho, do té vody od těch kuřice. To bude skvělý. Ty debila, jsi se lekl, ty co se tady udělal já, ty vole, a to... Počkej, ty jsi to nestrouhala hrubo, ty debile. Trouhala? Nestrouhala. Ty jsi to drčil, ty debila. Cože? Kde taky tady už smrdí jak svině to. Fuj ta rybina, viď? Se směl umejt, vole, než jsme šli natáčet. Jo? To je kanál, fakt. Sorry. Já se omluvám. Já si myslím, že já mám hotovo. Já si to dávám třeba strašně i ty vody. Aha, tady mám pizzu, ty p***o. Ty jsi to dal úplně na vrubu. Jo. Dobrý, já si myslím, že mám hotovo určitě. Máš hotovo, jo? Já mám hotovo, no, můžu tak to dělat. Počkej, ne, počkej, až dodělám já. Ty debile. Ty by ses mi smáli, ne? Že... Ty bohu to ne! Ty debile, já jsem to strohal na odpadky. Takže 3, 2, 1, teď. Ty co to máš? Co to máš za pizzu? Jo, ale to vypadá docela ještě nice. Se podívej na tohle, ne? Ale tyhle toho síle tam hodně raketa, no. A ty tady, vole. Jsem tam mohl dát to, ale ty jako není to zase tak. Počkej, ty jsem toho fakt nastrouhal tolik. To je hustý docela. Ale jako tady ty kukuřice se tam zase nebude. No nic, uvidíme, jak to bude hotový a pak si dáme tady ňamku, ne? 1 hour later. Tak, naše pizza už je ready, já pro ní skočím. Huňáčí má krásnou, úplně nádhernou, takže tu vyndáme jako první, aby si huňáč mohl nabídnout. Ale hele, ta je, kamaráde. Krásná pizza. Tak já tady radši vypnu troubu, mě se to mezi tím nespálí. Kolik byste zaplatili za tuhle pizzu, napište do komentářů. Tak já ti to jdu teda nějak nakrojit. Jakože normálně restaurace poslepů. Restaurace poslepů, ty vole, to je dobrý business plán, ale kamaráde. Hele, ty tam nemáš tu klobásu, ne? Tam pak. To je v pohodě, já ji tam nepotřebuji. Ne, to musíš. Ty vole, to já jsem to nedoříz. Kámo, co jsi tam dával, ty vole, cihly? Já si myslím, že tadyhle vám to dopadne za kouku, jako by. Ty blázne, ta řasa jako se docela dobře připálila jako. Takže tam máš barbecue, řasu, praženou kukuřici, párek a vysočinu. Trošku dostala záhul, ale tebe, jinak ale si myslím, že to bude skvělý. Ideálně mě přijde jako, že tady ta Hansa možná bude lepší. Jako, že ta moje? Je. To si nemyslím. Až na tu řasu teda. To ta řasa, no ta řasa je ale po celým, vole. Ta řasa to dojebe jediný, jo. Hele, a dáme, že trest nám vymyslí lidi do komentářů. Kdo to nesní? To si děláš srandu. Ne, normálně bych to dal, že kdo to nesní,
tak dostane trest prostě a budou to vybírat lidi v komentářích. A dáš ho na Instagram a storyčko někde, až tady bude příště. A takže sledujte Instagram Cukyho. Ne, můžeme to klidně natočit video, ten trest. Ok, viď. Já si myslím, že ten trest bude jako nějaký dlouhej, nějaký vybereme nějaký pěkný jako mua, no, takže z toho můžeme udělat další videjko. To si myslím, že to jako si lidi takže tady ten kousek musím sníst jako jo. Jo. A co když ho sníme oba? A nebo nikdo? Tak nedostaneme nikdo trest. A když to nesníme nikdo, tak dostaneme oba trest. To je docela jako fér, ne? Já cítím tu rybinu a už je mi zle. Já jediný, čeho se budem, tak je ten ta fucking klobása, tyhle, to tam vypadá jako, že strašně příčerně jako. Jo. Já si myslím, že to máme, ty to máš širší, já to mám delší, no, tak. Dobré, jdeme na to. Jak jsem říkal, kdo to nesní, dostane nějaký trest, co vy napíšete do komentářů, takže pište komentáře. Na zdravíčko. Dej si. Já si dám páreček takhle. Ten párek dobrý, já se budem kousnout. Dobrý? Tam nemáš moc tý nivy. Ten tam byl víc nivy, aby to bylo lepší. Já to dám asi si myslím. To je skvělý, vole. Dej si. Trochu. Víš, jak to chutná? Jak čínská rybí polívka. Ty. Já to sním, ale. Ty kukuřice jsem tam dal víc, že bylo potřeba. Teď ho chutná? No, ne, pojde. Ty už jsem kus. Já musím dělat něco jiného. Jak se tváří? Bych mohl být šéf kuchař z postapu. Jako mám si zkazit teďka chuť, jo. Jako já vidím, jak se tváří, a fakt jsem do toho hodně. Máš malý, fakt máš malinký kousek, kámo. No, jako jasno. To mám, ale tak. Hele, narazil na rybu. To vypadá jako, že to je v klidu. Pak přijde ryba, vole. Jako ta řasa je na tom úplně strašná. Dej si ještě. Daj, to je dobrý, už v pohodě. Ochutnal jsem, klidně se můžeš dát jako moji, jestli. Dejchej, kámo. Zuboka. To je kámo, jak ženská než rodí, jo. Pamatuj na to. Uvědomu se, jak se musí cítit. Prostě zuboka, nádech, výdech, jo. Kámo, už to klopí, ty vole. O ježiš. No to dám mohu. Zkuste si to někdy doma, na vlastní nebezpečí, ale jo. Ta řasa vám to dokáže dokazit sama. Ohňu, bože, čo. Teďka jak má úplně naplněnou tu hubu, ne? On prostě nesihá ještě ten kousek předtím a dal si tam ještě ten druhý. A teďka úplně Se vždycky natáhne, když cítíš tu řasu v tom krku. Yes. Ale už je to, už jsem u konce, vole. Tak žádný trest, ale můžete napsat trest na příště, takže napište do komentářů nějaký trest na příště. Tip top jsem to zvládl, ale dalo mi to, já jsem doufal, že ty to nedáš totiž. No, ale bylo to včilu, jako. Já jsem to měl fakt hrozný. Nic, prostě lajky, sdílení, komenty, odběry u něj na kanál, se mrkněte, dělá tam většinou informace a nějaký katastrofický no, věci. Je to tak, prostě katastrofy, zajímavý věci a tak dále, takže kdo koho něco zajímá, tak se tam běžte podívat. Jinak můj merch najdete na cuky222.cz. No a nic, hlavně nezvracejte.